V hale městského úřadu v Lovosicích je od středy 6. června umístěno 6 různých typů laviček. Lidé se na ně mohou posadit, vyzkoušet je a zhodnotit jejich estetičnost. Hlasovacím lístkem, který vhodí do připravené schránky, pak rozhodnou, která se jim nejvíce líbí a rádi by ji viděli na náměstí a okolních ulicích. Jde o to, že jsme chtěli zapojit občany našeho města do rozhodování vlastně o mobiliáři, který vlastně dělá takovou tu odpočinkovou zónu, místo pro setkávání, a dělá to vlastně vzhled toho našeho města. Lavičky by měly být umístěny na Václavském náměstí, kde v současné době po otevření fontány je větší tlak lidí, chodí se tam odpočinout, takže jsme se rozhodli navýšit ten počet laviček, ale budou dále rozmístěny po celém městě. Lavičky v hale úřadu jsou označeny čísly od 1 do 6. Na připravený lístek hlasující napíše číslo a ten vhodí do schránky. Které typy laviček nakonec město nakoupí, bude známo na konci června.